Čau. Takže teďka v tuto chvíli jsme zase v Churrasque Area Prase de Armas v Lagosu a dáváme si bakalau s bramburkama. Druhý, co si dáváme, tak je vepřový masíčko, tentokrát je v omáčce se zeleninou. No a třetí, co si dáváme, tak jsou zase rybičky, protože ty rybičky jsou tady vynikající. Takže přátelé, to je naše dnešní jídlo. Dobrochučem.